další video, dnešní video, ale dneska tu máme našeho zase nejlepšího pejska na světě. Tak jdeme zavolat výtah. Brácha má tak hezký najtičky a já mám Adidas. Tak jo, máme jedno posloví a my jdeme s pejskem. Tak jo, tak co, Hafone? Haf. Dobrý, mimochodem, asi u mě ještě nemáš odběr, tak ho tam hoď. A jdem dál. Kdybyste chtěli další podobně takový videa, tak dávajte lajky, odběry a my jdem dál. Doufám, že mi dáš nějaký ten odběr tam hoď. Chci mít do toho roku chci mít aspoň 50 odběratelů, tak to dávajte. Až budu mít 50 odběratelů, tak bude nějaký i ten stream. Kdybyste chtěli někdy mě potkat, tak napište do komentářů. Můžeme se i někdy sejít. Tak co, kámo? Co? Počkejte, lidičky. Dobrý. Hezký Adidas. 1000 do kapsy, brosky. Co? Tam je trávna. Přiblížíme. Jo. Jdeš papatávu? Jo, budeš tady jíst trávu? Jo? Nic. Co je Arži? Je za mnou odběr, like, jo, dávajte to tam. Tohle video bude tak trvat 5 minut, protože mám 13%, pak dám nabít a bude nějaký to video možná. Zákaz míčových her. Co tak zákaz hrát Roblox. Nebo, co tam měl napsat? Už dnešní době nikoho nezajímá, jaký hry míčový. Ne? No nic, tohle je konec dnešního videa a zatím počkejme. Hoďte tam like a odběr a
Čus, dávajte lajky, odběry a začím. Čus, dejte like, odběr.